Dámy a pánové, dnes je tomu přesně 40 let, co se v úrodném kraji Kyjovském narodila budoucí velká hvězda brnovické a nejen brnovické Kopané. Ta hvězda právě přichází na hřiště, je to hráč s číslem 13, Mira Lecián. Štěstí, zdraví, úspěchů, nejen ve fotbalovém, ale i v osobním životě. Aby nás jiný kousky ještě minimálně 10 let na hřišti bavil. Skončilo mistrovské utkání okresního přeboru, ve kterém domácí tým poprvé v historii toto mužstvo remizuje, první remíza v historii tohoto mužstva.